Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry City Skylines. Se divím, že teda vývojáři z Paradoxu nepřipravili pro nás nějaké vánoční překvapení v podobě nějakého peče, který by třeba změnil počasí, zasněžil by město a nebo by přidal vánoční světýlka takovýhle. Věci, ale je fakt, že to je asi úplně jedno. Vítejte v první povánoční epizodě, no vlastně ve druhé, protože už jste jednu viděli, ale ta byla natočená někdy v prosinci, na začátku prosince, takže se to nepočítá. musíme tady s tím pohnout trošku, hele, tady jsem si říkal, že bychom to mohli prodloužit lehce takhle. Zatím. Otázka teda je, jestli jít pod ten, pod tu trať. Asi jo, hele, budeme takhle. Co vy na to? Budeme takhle a máme další spojení tady. Oni to nebudou muset celý takhle odjíždět, protože vlastně jediný spoj tady téhle zóny celý s tady tímhle obrovským, kde určitě spousta těch lidí má zaměstnání, až jezdí tam a tohle, tak je tady ten tunel tudyma. Což je docela absurdní, takže to pojďme to udělat i tady, takhle, aby měli, protože tady to bude obrovský, jo, ale to ještě nevíte, ale já už to taky trošku vím, lehce, ne úplně, něco už jsem připravil, něco se už upeklo v přípravně a bude to. Kolik máme čeho? Poptávka. Můžeme udělat takhle, uděláme takhle, necháme tam ty mezery. Ať to není nahňácený všechno na sebe, to je takový vždycky hnusný, když je to nahňácený na sebe, že jo. Já nevím, jestli to nelíbí teda nikdy. Tady bychom mohli udělat teda nějaké jakože obchodní centrum. Ať to tady hezky žije, dobře. Obytné oblasti můžeme udělat i tady. Tak, protože tady se bude hezky bydlet. Máme to takhle, ono si to ta hra přebere, si myslím, co? Jo, já myslím, že jo. Tak, další věcí, kterou jsem chtěl udělat, je tady konečně teda nějak spojit tu oblast s tou dálnicí, no protože podívejte se na to, jo. Zase jediný spojení s tou dálnicí pro tohle, což tady žije, si myslím, docela dost lidí, je tohlensto. A pak tenhle kruháč, což je děs teda, že jo, co si budeme povídat, to je hrůza. A bude potřeba to nějakým způsobem tady změnit. Najdeme si tady něco. Ne. Tohle je to ono. Tohle jsem chtěl. Já jsem to chtěl ještě tady, protože tady bude další. Tady bude další sranda, víte co? Vy o tom ještě nevíte, ale já už to. Já se to vždycky spojí. Já už to vím, tady bude totiž další sranda. Tady by mohla takhle klidně vést dálnice. Tak, je to ono. Co jsem to chtěl. To vypadá, že to je ono, hele. To vypadá, že to je úplně přesně ono.
Takže teda, když už jsme na tom narazili a jsme v tom, tak to můžeme takhle hezky spojit. No. A necháme to zatím takhle být. S tím zatím nic dělat nebudu, hele, to není potřeba, to je do budoucna, jo, to jsou všechno věci, které teprve přijdou. Ne, ju, aha, ne, vůbec, ne, nad tím jsem taky teda přemýšlel, ale ne, hele, počkej, kde to je? Jo, on je to dál, aha, no tady tohle, tímhle to nekončí, to je ono, to jsem chtěl, to by možná mohlo stačit, ne, tady takhle, dáme to sem. Tady to hezky bude navazovat na tohle, tam to spojíme, výborně, takže kde to smažeme, tady to smažeme. Tady to tam pak ještě dostavíme, navíc ono to... Eww, auta nám nějak mizej, musíme zapauzovat, to je lepší vždycky. ono hlavně, jak si je to takový křivý, že jo, ta dálnice. To je zase z kopce, to je... Kde se nám to... Ne, proč se to otočilo? Tady se nám to chytí, hele, tady se nám to chytí, jo. Myslím, že tady někde, kde to bylo. No, jenže to je moc bokem. Ale tohle je taky ideální, děláme to tady. Šup. Co to jde nejvíc? Tak. Výborně, bereme, hele, první dobrá, to je akorát, to je krásný. Jo, vidíte to, jak tady to je strašně u sebe, přitom ty dálnice, které jsou tady od začátku vygenerované na té mapě, tak jsou prostě širší. Nevím, proč to nedělají taky širší, což je spíš jako otázka na ty tvůrce těch asetů, že jo, za to nemůžou tvůrci té hry, protože ty tenhle ten nájezd neudělali. Uděláme tam dálnici. Budeme muset udělat takhle. To je prostě hnusný, já nevím. To je prostě hnusný, musíme to nějak... No, necháme to takhle. Hele, nebudeme se s tím moc piplat, jo, to je... Ono, odsaď pocáď a... Tady to hezky navázalo. Čím je to delší, tak tím se to líp navazuje. Výborně. Tady si uděláme naši klasiku. A... Stromečky do tunelu, hezky. Tak. A tady budeme se zase chvilku rozčilovat. Nad. Hele, nebudeme se rozčilovat. Ty kráso, to šlo na poprvý. To není možný tohle. To není možný, to jsou nějaký čáry. To je normálně vánoční zázrak tohle asi, nebo já nevím. Vánoční zázrak by byl, kdyby myšlel navázat kruháč vždycky, takhle rychle. Teď se mi tady motal kabel od sluchátek. To je jedno, neřešíme. Jdeme dál. Tak, tohle by bylo. Tak jsme spojení. Spojení tady dálnicí a... Vším, to je ideální. Oni dostaví barák a on hnedka hoří. To je prostě krásný. To by se z toho jeden, víte co. To je, což mě přivádí teda na zdejší oblast, to spíš ke zdejší oblasti, kde bude potřeba udělat pár věcí. Víme, že tady máme velkou policejní stanici, velký hasiče a velkou nemocnici. Všechno je to ideální pro tuhle oblast. Ono to počítá i tyhle ty, asi ono to nepočítá jenom... To bych musel... To taky... Dá se vůbec zobrazit?
Dá se vůbec zobrazit dosah a rozsah jedné konkrétní budovy, tedy třeba tady té nemocnice, jestli teda nedá asi. To mě občas štve. Nevadí. Každopádně si tady postavíme prostě naše služby, policii, hasiče, záchranku, ale ne ty malé, ale ty velké. Ty, které jsou hrozně drahé. 60 tisíc. 65, aby se neřeklo. Jasně, proč ne? Tak, všichni jsou z toho happy, zvlášť tady taková vlna mexická. Až tady jsou happy normálně, ty budou jezdit asi do téhle nemocnice možná. Výborně, výborně. To nám dává tady netušené možnosti v tom, že teda můžeme třeba se rozšířit i sem dál, že jo? Tady bude další takhle oblast, může být. Uvidíme, uděláme. Zatím nespěcháme. Nikam není potřeba. Není potřeba se tím teďka zaobírat. Protože to všechno přijde. To všechno přijde a uvidíme. Uvidíme, jak na to. Tady mě trošku štve teda, že tady musím asi postavit spousta kanceláří, nebo štve, no, jakože spíš teda vedle tady těch baráků ty kanceláře, protože ty kanceláře jsou, mám takový pocit, hlučný, že jo, jak to tak slyšíme. Takže to nebude úplně jako asi vončo. Čili tady jsem chtěl nechat průchod, protože tady postavíme takhle cestičku. Ty cestičky jsou důležitý. To už jsme si říkali. Naši obyvatelé pomocí nich mohou daleko snadněji se dostat na místa, na která se chtějí dostat. A je to celkově pro ně daleko příjemnější, než někde se trmácet kolem dokola. Dobře. Nemáme elektřinu, elektřina by se ovšem mohla zavést díky tady našemu vylepšení, co se... Co se staveb týče, postavíme pár baráčků, ono se to spojí a bude to spojený a budeme mít elektřinu, no krásně, už si to staví. Dále mě teďka napadlo, vlastně nemáme tady vůbec daný distrikt, že jo? Nemáme tady vůbec danou zónu. Musím vzít menší, abych to tady trošku jako nerozbil. Tady trošku tyhle ty kanceláře a obchody dáme do jiné zóny. Hold, spadáte už pod jinou oblast, hoši. Takže máte smolíka. Spadáte pod Elm Square. Ještě, že to není Elm Street. Elm Square, pokud někdo chce pojmenovat Elm Square, pokud někdo chce, aby po něm byla pojmenována Elm Square, tak nech dá vidět do komentářů. Není to sebemenší problém, to zařídit, znám se starostou, je to prýma chlap. Tak. Máme tady takhle nějaký stromečky. Ty dekorace budeme řešit asi dodatečně, pak to je teďka víceméně jedno, děláme základ spíš tady. Tak. Tady ale jedna věc, kterou jsem chtěl udělat. Proč jsem to dělal tady, že? Protože jsem se nejenom chtěl spojit s tím kruháčem, to bylo spíš teďka takový pominutí. Já jsem chtěl spíš se spojit tady. Tak. Tady to ještě musíme odzónovat, tohle to asi taky odzónujeme, to tam necháme, oni si to přestavějí. Tady můžeme zatím postavit nějaký paneláky. Co? Asi jo. Tak. U krematoria. Nevadí. Ono jim to vadit nebude. Hele, tady máme zase místo na nějaký
na nějaký baráky, tak to tam postavíme všechno. Potřebujeme obyvatel, máme strašně málo obyvatel. Jedna ale ovšem taková zajímavá věc, taková nepříjemnost, která se stala, když jsem tohle, samozřejmě, že jsem tohle testoval v rámci svátečního testu, svátečního předehrání tady City Skylines, abych viděl, co a jak budu dělat. Tak jedna taková nepříjemnost byla, že jaksi, ne že by docházely peníze, ale ubýval, snižoval se ten příjem rapidně, razantně. Jestli to bylo příliš velkým rozšířením, příliš velkým vybudováním té infrastruktury a nedostatkem peněz. Hele, proč jsou tady semafory? Může mi to někdo říct? Já myslím, že ty semafory, to je takový hardcore mod asi. Zařídit to fungování té dopravy i s těma semaforama. Já si myslím, že je opravdu spíš takový hardcore mod asi. No, takže my začali se snižovat výrazně příjmy. A těžko říct, čím to bylo. No, čím to bylo, protože jsem moc ztrácel, že jo, to je jasný. Ale jestli to bylo infrastrukturou, to znamená spousta těch silnic, všeho možného jsem takhle vybudoval, nebo prostě jenom jsem měl nedostatek obyvatel, kteří by platili daně. Těžko říct. Dálnice, upgrade a jo, tady nám prostě bydlejí takhle lidi v panelácích, je to fajn, mají tady školy, mají tady parky, je to hezký, ale jsou blízko dálnice, že jo, no a když jste blízko dálnice, no tak co, tak vám samozřejmě vadí ten hluk projíždějících aut a nákladňáků, že jo, tady se dřevem, ty bláho, to by mě teda opravdu bavilo u toho usínat. Takže jako hodný starosta jim tady vybudujeme dálnici, nebo spíše upgradeujeme dálnici, se zvukovou bariérou. Tady už je to spíše asi pro efekt, protože ty baráky většinou musí být blízko toho. Tady, co jsem koukal, jenom jeden z nich ocenil moji drahou výstavbu zvukových bariér, ale je to spíše jenom tak jako pro efekt, aby se neřeklo, aby to vypadalo hezky. Dále, co tady postavíme, ale teďka to asi stavit nebudu, teďka je to asi zbytečný. Říkal jsem si tady ten bus station, tu stanici. V podstatě jsme to nazvali minule, že jo, autobusový nádraží, což je v podstatě autobusový nádraží. Kde se střetávají linky ze všech možných oblastí a tak dále. To postavíme tady i nový depo a bude potřeba, což bude potřeba do budoucna, bude hodně potřeba do budoucna předělat kompletně naši MHD, no MHD, na MHD kašlem, asi MHD necháme MHDM, ta funguje docela v pohodě. Co ovšem změníme je vlaky, to musíme brutálně, ale neskutečně změnit. Se podívejte na tohle, to jsou ty zelený, což mi teďka připomíná teda, já jsem to si to všiml v tom testování pozdějíc. Metro tohle to. Tady strašně ty zelený vlaky trpějí, budeme muset přidat, myslím, že 3 soupravy, 600 lidí, se na to podívejte, 600 lidí, to je hrozný. A neubývají jako příliš, jo, protože ten vlak už tam přijíždí plnej, to je to nejhorší. A až ten poslední, ten čtvrtý vlak tam přijede takový, jakože pár míst tam je a odveze pár lidí, no. Problém taky je v těch tratích, jo, je tady strašně moc vlaků, z těch červených, já nevím teda, odkud oni jedou, kde se berou. Tohle je třeba turistický vlak, myslím, že nemá žádný označení. To není od nás, to určitě není od nás. Ale tohle je třeba jako, to není náš vlak, my máme oranžový vlak. A navíc oranžová tady ani nejezdí, oranžová, kde máme oranžovou trasu? No, to je zelená, to je žlutá a oranžová. Oranžová. Můžeme trakovat
Je možný, že třeba není vidět přes to. Jo, tady zablikalo někde. Jo, tady zablikala. Počkej, ona jezdí odsáď. Sem. To jsou dvě zastá... Tak, smažeme hezky oranžovou trasu. Tu nepotřebujeme. Sorry, ale... Zbytečně to tam zasírá místo. Přidáme radši vlaky na trasách už zajetých, zaběhlých a fungujících, než abychom takhle na dvou. No a teď mi tady zůstal bug delete line, tyjo. Tak to je krásný. Nevadí, jdeme dál. Potřebujeme poptávku, že jo. Poptávka nám teda lehce takhle stoupá, což je teda super. Takže se jí pokusíme nějakým... Hele, tady máme cestičku, tak to uděláme takhle. Tak si ji pokusíme nějakým způsobem teda reflektovat v naší výstavbě. Že nám tedy, no vidíte to, jak prahnou po výstavě rodinných domků. Můžeme spojit, tam se dá postavit cesta, si myslím. Tak. Jak to tady postavíme? Takhle to postavíme. Tak, celý to tady vystavíme. Máme tady vůbec všechno je zavedený, to je super. Takže takhle. Tady teda si zase stěžujou na nedostatek elektřiny. Já nevím, k čemu to potřebuje vůbec tu elektřinu. Zbytečný, ne přece? Takhle. A takhle, hele, tady postavíme takhle hezky cestičky. Tak. Tak. Postavíme tam dokonce i přechod pro chodce. Aby to nemuseli, jako, že to je hezký, že takhle vede cesta, ale přechod je tady, takže by to museli jít sem, obejít to zase jít zpátky. To je hodně debilní. Takže to uděláme takhle, pustíme to, mezitím teda ještě postavíme cestičku tady. Ona to bude celý takhle propojený všechno. Tak, tady uděláme teda taky přechod asi, to je taky docela... Vhodné, výborně. Tak. Elektřina zatím teda není, což vůbec nevadí, protože... vadí, ale uděláme tady asi nějaký kancel, který je spojí. Tak, poptávka je po kanclech, tak je spojíme kanclem. A to by mělo stačit, tak jeden se staví, druhý se začne stavit za chvilku taky, že jo, to urychlíme. Šup. Tak co, nebude nic? Nebude. Podíváme se ještě na tu oblast, teda jak jsme na tom tady s oblastí Elm Square, co tady máme za power usage, smoke detectors, recyklování, parky a rekreace. Co vůbec jsou ty parky a rekreace? Zvedneme rozpočet na dekorace o 20%. Témata nechci, city planning. Tady jsou takové věci, které jako jsou mi k ničemu. No, je tady zákaz těžké dopravy. To úplně nevím, jak to jako funguje, jo? Že zákaz těžké dopravy. No tak to mi jako tam přestanou jezdit nákladňáky, jenže ty nákladňáky zase zásobujou obchody, že jo? Tak jak ty obchody budou fungovat? To je otázka.
cyklisti, tady bez hluku. Já to mám vždycky tak kombinovaný, ty oblasti, že je těžký tam něco založit, vyvolat nějaký nařízení, nějakou vyhlášku tam použít, protože by to ovlivnilo sice pozitivně někoho, ale většinu by to pak ovlivnilo třeba negativně, což není dobrý teda. Dobře, ale tady uděláme pár drobností, ale myslím si, že už je na čase to dneska ukončit, protože toho už bylo až teda. Už jsme se zase dostali docela daleko. A já vám teda tímto moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze Cities Skylines. No, a my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.